Medicína. Podcast o českém zdravotnictví. Nemocnice Šumperk jako první v České republice optimalizuje pobyt ortopedických pacientů v nemocnici. Z komplexního přístupu nazvaného pacientská cesta mají významně profitovat pacienti i nemocnice. V čem přesně spočívá tato novinka? Jaké výhody přináší pacientům? A co získá samotná nemocnice? O tom budu dnes mluvit s primářem ortopedického oddělení nemocnice Šumperk Jánem Debrem. Při takzvané pathway jde o skloubení benefitů pro pacienta a ekonomických úspor nemocnice. Zvyšuje se informovanost pacientů, zlepšuje se příprava, zkracuje se pobyt v nemocnici. Podle průzkumů jsou pacienti spokojenější zhruba o 20%. Stejně tak nemocnice dokáže ušetřit desítky procent nákladů. Poprvé byl termín Clinical Pathway použit v roce 1985 v New England Medical Center v americkém Bostonu. Primář ortopedického oddělení nemocnice Šumperk Ján Debre je mým dnešním hostem. Dobrý den, pane primáři, vítejte v podcastu Medicína. Já vás srdečně zdravím, dobrý den. O pathway, neboli pacientské cestě v ortopedii, se mluví už relativně dlouho. Vy jste ale první, kdo ji se vším všudy implementoval do svých procesů a dokonce už máte i svoje první pacienty. Můžete nám říct svojí optikou, o čem v té pacientské cestě jde? Zhrnout to do pár vět bude obtížný, ale určitě se o to pokusím. Je to opravdu otevření dveří vstříc pacientům, vstříc lepší komunikaci, správnému toku správných informací na stranu pacienta ze zdravotnického zařízení. Opravdu je to o tom, aby pacienti se nebáli, aby měli lepší pocit, protože když se člověk nebojí a má lepší pocit, tak i ten operační zákrok 100% dopadne lépe, než kdyby se bál a neměl dobrý pocit ten pacient. No a jednotlivé kroky pacientské cesty, které si za chvilku rozeberem, tak opravdu vedou k tomu, že ten dobrý pocit ten člověk získá afinitu k zařízení, k personálu, trošku se mu sníží strach, byť se jedná o výkony, které opravdu jsou velký a je potřeba mít před nima pokoru a respekt. Ale suma sumárum by ten pacient se měl rychleji vrátit do svého aktivního života a mělo by to být za cenu co nejmenšího stresu a strachu. Uhum. A ve zkratce ta medicínská část pohledu nemocnice, kde tam se nejvíce optimalizuje? Medicínská část, jsme to rozebrali na prvo součástky a v podstatě od toho, s čím děláme, co děláme a jak děláme, tak v podstatě každý z těch procesů se definoval a změnily se parametry, změnily se nástroje, změnily se součástky, aby opravdu každý z těch procesů byl více efektivní a standardizovaný a aby jsme měli i my zpětnou vazbu, jestli kráčíme správným směrem. Uh-huh. A můžeme jít tedy podle těch jednotlivých fází a teď spíše tedy z pohledu pacienta, co ho čeká a jak to jde za sebou? Určitě. Takže pacientská cesta je nazvaná cesta jako cesta autem z bodu A do bodu B. Takže rozvinuli jsme to na časový ose. To znamená, vycházíme z bodu A, kdy pacient dostává termín na operaci a pacientská cesta mu začíná 8. až 9. týden před tím termínem v nástupu do nemocnice. Tím pádem získáváme interval časový 8 týdnů, který využíváme zcela naplno. Je to v podstatě den po dni, potažmo týden po týdnu naplánovaný, co s tím pacientem chceme probírat, jak mu podávat informace kaskádovitě, aby jsme ho nezahltili, protože těch informací je opravdu strašná spousta a každý pacient se ptá na ty detaily, které zajímají právě jeho nebo třeba jeho rodinného příslušníka. Takže pacientská cesta začíná 8 týdnů předem, je takzvaná iniciační schůzka, kde s pacientem se vidím já osobně jako primář, kde ho přivítám v pacientské cestě. Určitě ho na začátku nezahlcuju informacema, že je teďkom něco novýho, aby se nelekli pacienti, ale myslím si, že když se celý projekt rozhýbe jako vlak a nabíde svou rychlost, tak ty pacienti obráceně budou vyhledávat naše zařízení a naši pacientskou cestu. No a ta cesta pokračuje dále v těch 8 týdnech, kde v podstatě máme několik možností informačních kanálů, bych nazval, jak ty informace
tomu pacientovi putují. Jednak je to klasicky poštou, je to klasicky e-mailem, je to přes digitální platformu, takzvanou pacientskou aplikaci, která je k dispozici pro chytré telefony, což jsme opravdu si myslím první nejenom v Republice České, ale myslím si, že i v Evropě. A pak je ještě takzvaná akademie, což je formou přednáškový činnosti, ale interaktivní, aby tam nebyl ten pacient jenom pasivní, protože součástí té akademie je i pacientská škola chůze, takže je to taková edukačně praktická část nebo platforma, kde opravdu ještě pacienti můžou přijít s rodinným příslušníkem a poptat se a vyzkoušet si, co je čeká. Takže dohromady těch 8 týdnů, to je ta pacientská cesta před operací, takže to je období, které je předoperační. Pak máme vlastní operační nebo hospitalizační fázi, řekněme. To znamená, to je období, kdy pacient přichází do nemocnice Šumperk na ortopedii a od doby vkročení do nemocnice až po dobu, když opouští naše zařízení, tak je ta fáze hospitalizační, kde taktéž jsme zase vyladili postupy, dostaneme se k tomu. A pokračuje dále ta pacientská cesta i po opuštění nemocnice Šumperk, protože samozřejmě nekončí naše péče jenom s tím, že pacient opouští nemocnici, ale chceme, aby byl dobrý funkční výsledek. Jelikož se jedná o endoprotézy, tak je to nejenom o ty struktuře, ale zejména o ty funkci, to znamená, ať se ten kloub implementuje do denních aktivit, pohybových aktivit, stereotypů, kinematiky, chůze, sportu. Takže opravdu ta cesta končí 3 měsíce po operaci, kdybychom měli mít zdravýho pacienta v uvozovkách s krásným novým kloubem, ať si ho může naplno užít. Vy teď už máte první pacienty, kteří tou cestou prochází. Co to je za pacienty, jaká operace je čeká a co na to říkají, na ten nový přístup? Tady nám, tak jak COVID zamíchal kartama ve všech oblastech života, sociálních, finančních, kulturních, tak i v rámci ortopedie v Šumperku nám velice zamíchal kartama v rámci plánovatelnosti operací, v rámci možný poskytování péče, protože opravdu tam byly velké restrikce z ministerstva. Takže museli jsme se naučit se k tomu postavit. A určitě jsme na ortopedii v Šumperku nezaháleli, že by jsme nedělali vůbec nic. Takže vymysleli jsme koncept, jak to uchopit, aby opravdu ta péče byla bezpečná, to je samozřejmě alfa omega veškerý naše práce, ale aby byla možná i třeba bez účasti pacienta na jednotce intenzivní péče, jelikož třeba v období covidu opravdu bylo o akutní lůžka velký nedostatek, velká nouze. Takže v podstatě už od začátku letošního roku 2021 zejména úrazoví pacienty jsme pomalinky začali ošetřovat při té změněné filozofii, byť to nebyla ta pacientská cesta ze vším všudy, jak to máme teď. A pomalinky jednotlivé části, ty pacientské cesty, ať už se to týká strategie managementu bolesti, strategie tepelného komfortu pacienta, strategie časné mobilizace a informovanosti, tak jsme pomalinky začali našim pacientům nabízet. A velice mile nás překvapila zpětná vazba, kde opravdu ty pacienti, když se nám to podařilo v rámci těch jednotlivých částí, které jsme začlenili do našeho léčebního postupu, pacienta postavit po endoprotéze nosného kloubu, buď kyčel nebo koleno, třeba za 3 nebo za 4 hodiny po operaci. A ten pacient řekl, wow, mě to nebolí, já se cítím dobře, já si můžu dojít na toaletu, já si můžu sednout k večeři. Tak opravdu tohleto je velký vítr na mlýn a i pro personál, že samozřejmě každá změna, která se děje, tak je a priori odsouzená jenom k tomu, že je všechno, co je změněné, je neúplně dobře. Tak díky bohu ty pacienti sami si řekli, nebo i ta zpětná vazba pro ten personál je, že je to správný směr. A jak říkám, čekal jsem, že to bude fajn, ale ta zpětná vazba byla daleko lepší, takže za mě to je pecka. Uh-huh. A když se vrátíme konkrétně k těm pacientům, co je vlastně čeká za operaci? Protože to jsme ještě neřekli. Ono, mluvíme tady o plánovaných operacích výměny nosních kloubů, takzvaná totální endoprotéza, kyčle nebo kolene. Eventuálně v oblasti kolene, pokud splní ten pacient parametry pro indikaci, tak to může být takzvaná hemi, to znamená polovina náhrady kloubu kolene. Každopádně je to náhrada nosné části kloubu, takže je to velký ortopedický výkon. V podstatě v ortopedickém obci se říká totálně do protéze kyčle jako vítězná operace 20. století. Opravdu v rámci
kolik je pacientů s artrózou a demografie, tak opravdu je to boom, protože ta poptávka neskutečně letí nahoru, populace nám stárne, artróz opravdu přibývá a ta výměna toho kloubu opravdu navrátí toho člověka do aktivního života, ať to už je třeba 40-tník po úraze, anebo 70-tník s artrózou, nebo třeba 90-tník, dneska opravdu ty pacienti jsou v dobré kondici, třeba i v pozdějším věku, a pokud máme tak dobré zdravotnictví, že nám to pojišťovna uhradí, tak určitě jsou všichni indikováni pak výměně, když je to potřeba. A vy jste říkal, že je potřeba velká spolupráce právě pacientů na tom, aby celá ta pacientská cesta dobře dopadla. Jak to zvládnete přesvědčit, aby chtěli spolupracovat, nebo každý chce hned od začátku? Toto je velmi důležitá část celé pacientské cesty, že v podstatě není to, že my něco měníme, je to opravdu o té spolupráci, o té kooperaci a zejména je to o změně filozofie. My děláme se stejnými pacientami, stejným lékařským týmem, stejný implantáty, ale najednou měníme ten pohled na tu cestu, na toho pacienta, na ten jeho léčební výkon, kde v podstatě celá cesta je o principu, že nic nezakazujem nebo nepřikazujem, tak jak jsou zajetý koje léta letoucí, prostě nesmíš, nemůžeš, musíš, tak teďko obráceně snažíme se pacientovi poskytnout informace, aby opravdu měl zdroje, každý má jiné možnosti, buď v e-mailu, v brožurách, nebo přes videa, které máme udělané z nemocnice pro pacienty, anebo přes aplikaci, kterou jsme udělali z nemocnici pro pacienty, tak aby opravdu měl zdroj informací, kde si to může načíst, co ho zajímá, aby se cítil bezpečně. A tam jsou informace, které mu říkají ano, pokud se na to cítíte, a opravdu základy, aby byla správně provedená operace, což bereme jako alfa omega, tak pak dělejte, co vám to dovolí. Takže my se nezlobíme na pacienty, když nám přijdou za 3 týdny a odloží berle v rohu a přijdou si sednout k lékaři a tu těch 5 kroků dělají bez berlí. Nezlobíme se na pacienty, když přijdou autem, protože se tam nějak museli dostat, takže je nám jasný, že pokud by to nešlo, tak by to neudělali. Takže spíš opravdu je to permisivní přístup. Hele, dělej, co ti to dovolí. Když to nejde, tak my třeba v rámci časné mobilizace ty pacienty se snažíme stavět, aktivovat, vtáhnout do toho aktivního přístupu, ale není to podmínka. Když někdo se necítí, nebo ten jeho zdravotní stav aktuální na to nevypadá, má bolest třeba, nebo má, nevím, dušnost, pocit na zvracení, nic se neděje. Nikdo tady nebude tlačit na pilu. A i tenhle ten přístup, ta zpětná vazba od těch pacientů je strašně dobře tolerován nebo strašně dobře vnímán, že opravdu se cítí dobře, že prostě vědí, co je čeká, když to jde, super, jdem do toho, když to nejde, nevadí, přijde třeba fyzioterapeut za pacientem za 2 hodiny nebo za 4 hodiny nebo další den a nic se neděje, prostě jdeme dál. Uh-huh. A co je pro ty pacienty nejdůležitější, aby věděli ještě před tou operací? Říkal jste, že je pacientská akademie, že je nějaký vlastně základní ten iniciační rozhovor s vámi. Co je pro ně nejdůležitější, aby si z toho odnesli? A pokud jsem to dobře pochopila a viděla už jsem nějaké záznamy od vás, tak jsem viděla, že už si třeba nacvičují pacienti, jak rehabilitovat ještě předtím, než na tu operaci jdou, učí se chodit s berlemi a podobně. Co je pro ně nejdůležitější? Já si myslím, že mají správné informace. Že opravdu to je o tom, teď, když se pacient doví, hele, já jdu na endoprotézu 1. ledna, tak začne zhánět informace. Teď otevře Google, zavolá kamarádovi, co má výměnu. A všechny ty informace se velmi, velmi odlišují, můžou být až diametrálně odlišný. Je pravda, že pracoviště od pracoviště jsou nějaké zajetý kole, jsou nějaké trendy a není moc v České republice nebo pocit nebo touha po změně, tak jak je to třeba na západě, kde v podstatě pacientská cesta v trošku neúplně rozšířené formě, tak to funguje třeba v Německu nebo v Rakousku nebo v jiných částech Evropy. Takže opravdu si myslím, že ten dostatek informací a správných informací, že toho pacienta uklidní. A samozřejmě ty informace nejsou jen o tom, co tam my budeme dělat, ale zejména je to o tom, co ten pacient může pro sebe udělat sám. Týká se to jednak aktivace, mobilizace, chůze, ale i třeba i změny jídelníčku, změny režimu, změny pohybových aktivit, změny přístupu třeba k očistě těla nebo prevenci vzniku infekce. Takže jsou to jednotlivé oblasti, které opravdu já jako pacient, když jdu na výměnu kloubu, můžu ovlivnit a my jako nemocnice mu poskytneme k tomu jednak informace, ale jinak i možnosti
třeba když někdo bude chtít přeskládat jídelníček, máme na to kapacitu. Když někdo bude chtít zahájit předoperační rehabilitaci s fyzioterapeutem, máme na to kapacitu. Když budeme potřebovat třeba nějakou koordinaci v rámci cvičení na doma, dneska se rozvíjí součást telemedicíny, telefyzioterapie, máme na to platformu, kapacitu, takže opravdu jsme se snažili myslet při tvorbě pacientské cesty na, neříkám všechny, to nelze, ale na co nejvíc variant, aby opravdu každému tomu pacientovi, a to je taky důležitá věc, je našitá ta pacientská cesta na míru. Všichni jsme jedineční, někdo má takový požadavky, takový potřeby, takovou anatomii, tak se snažíme opravdu víc vstříc, aby opravdu ten finální výsledek, to znamená spokojený pacient, který je zahojený a je v bezpečí, tak aby jsme dosáhli u každého našeho pacienta. Posloucháte podcast Medicína, mým dnešním hostem je primář ortopedického oddělení nemocnice Šumperk Jan Debre, se kterým mluvím o novém přístupu k pacientům v nemocnici i mimo ní. Prevence infekce začíná být velké téma. Já jako pacient, který čeká na operaci, také mohu s tímto začít třeba doma, nebo můžu i tomuhle tomu napomoci, nebo se to řeší až v den operace? Ne, nesporně může pacient toho udělat nejvíc. My už můžeme hasit jako zdravotníci jenom ty velký požáry, což nechcem. Samozřejmě prevence infekce začíná už i tou iniciační schůzkou, kde vůbec ten pacient dostane informaci A, když půjdu na operaci, kde do mýho těla přijde nějaký cizí materiál, tak opravdu to je pro náš imunitní systém velký stres nebo velká akce, když to nazvu. Takže každý jsme zase jedinečný. Pro každého to může být spouštěč nějakých jiných důsledků. No a my v ortopedii se velmi bojíme a nemáme rádi naše běžné kamarády, které s náma žijí na kůži, komenzální bakterie, zejména zlatého stafilokoka. Proto žádný ortoped nemá rád, když mu děkuji, že má zlatý ručičky, protože to je taková narážka na toho zlatého stafilokoka. Takže každopádně, pokud je všechno v pořádku, kůže není porušená, je takzvaná homeostáza, to znamená balance mezi mikrosvětem a makrosvětem, tak opravdu je to náš kamarád, nedělá nám potíže. Jsou lidi, kteří mají nosičství stafilokoka a mají ho fyzicky opravdu, já nevím, za nechtama, v zevním zvukovodu, v nosní dutině. Z času na čas každý máme třeba nějaký zánět v puse, v oblasti zubu. Někdo může mít třeba nosičství v žlučníku nebo spící infekci, která je v močovém traktu, nebo holky v gynekologických orgánech. Ale pokud se nic neděje, člověk si žije ten svůj život, tak opravdu ta rovnováha je zachována. Ale my, když jdeme na operaci, tak samozřejmě jednak je to operační rána, jednak je to zásah do té integrity, porušení kůže, jednak je to velký stres, což třeba i ta pacientská cesta, ten stres se snaží minimalizovat. A suma sumárum, opravdu ten imunitní systém nemusí vždycky mít navrch a tím pádem, když ta bakterie v tu chvíli má možnost vyhrát tu válku a dostat se k té protéze, tak opravdu bohužel jediná možnost, když se nám ta protéza zinfikuje, jak tomu pacientu pomoci, je odstranit tu endoprotézu, takže ten pacient, který dlouho na to čekal, než se k nám dostane, než dostane endoprotézu, než ten jeho zdravotní stav vyřešíme operací, tak v podstatě jediná možnost, když ta protéza se zinfikuje, je odstranit tu protézu. Takže je to velký neštěstí pro pacienta i pro toho lékaře, pro zařízení, protože je to v podstatě všechno od začátku. A ne vždycky se podaří pak dobrý výsledek, protože ta infekce, když už jednou se usídlí v tom lidském organismu v oblasti kostí, tak je velmi těžko vyřešitelná. Takže opravdu neříkáme to pacientům černě, jako že přijďte k nám, dostanete infekci, ne, obráceně. Je tam řada věcí, které opravdu ten pacient může sám pro sebe udělat, ať už v rámci standardní hygieny, v rámci přípravku, které může používat k té hygieně, ale taky v rámci zdravého životního režimu, v rámci jídelníčku, v rámci detekce právě těch spících infekcí, ať si sanujou pacienti chrup. Měl jsem pacienta, který musel si nechat vytrhnout 8 zubů, protože nějak zapomněl 20 let chodit k zubaři, ale my jsme řekli, hele, když chcete dostat do protézu a my chceme dohromady s vámi, aby vám to vydrželo do konce života, tak prostě je to nepodkročitelná podmínka. Takže opravdu, jak říkám, každý jsme jedinečný, ale celá ta cesta je udělána tak, aby jsme prostě kaskádovitě opravdu zminimalizovali rizika ty infekce, protože to je v rámci komplikací
ta nejobávanější komplikace po výkonu na nosním kloubu. A když ještě chviličku zůstanu u toho rizika infekce v ráně, tak jakým tedy způsobem se tomu dá předcházet? Dezinfikuji se už předtím, než jdu do nemocnice, nebo jsou na to nějaké speciální prostředky? Je v rámci zase nějaký standardizace, ať to není jenom v této obecní rovině, jak o tom mluvím, je možnost pro pacienty zajistit kompletní, říkáme tomu v nemocnici, deklonizační balíček. Je to soubor přípravků, které opravdu jsou vyzkoušeny, měly by být hypoalergénní, proto aby ten pacient sám mohl sobě snížit potenciální riziko infekce. V podstatě náš cíl nebo společný cíl je aplikovat to minimálně 3 dny před výkonem. To na pacient ještě, když je doma, tak už se začne dekolonizovat, doslova do písmene, od vlasové části, pokrývky hlavy přes dutiny, přes kožní povrch, a pokračuje takhle z 2 dní, 1 den i večer před operací, a ve finále opravdu je cíl minimalizovat množství nebo tu nálož, když to řekneme, bakteriální, aby opravdu pak, když máme operační ránu, operační přístup, aby byla co nejmenší možnost ty bakterie dostat se tam, kam nechcem, to znamená dovnitř pod kůži, do tkání, ke kostem a k protéze. Když je potom pacient už v nemocnici, je hospitalizovaný, tak na operaci jde v den hospitalizace? Standardně máme nástup do nemocnice den předem. To znamená, když máme operaci v úterý, tak v pondělí pacient k nám nastupuje. Když máme operaci v pondělí, nastupuje pacient v neděli. Příjem se eventuálně může dělat v pátek, ale pacient stačí, když nastoupí v neděli. Každopádně ten den předem je důležitý, protože probíhá takzvaná příprava. Jednak ten člověk je fajn, že se může vůbec podívat, kde je v rámci budovy, může se seznámit s personálem a probíhá ta dekolonizace. Samozřejmě už začínáme podávat léky z takzvané premedikace, aby se ten člověk dobře vyspal, aby se vyprázdnil, aby se odvodnil, aby opravdu nebyly nějaké komplikace, které ještě nám vyskočí a třeba by nám zhatily možnosti implantace. A v podstatě v nemocnici zůstává i z toho důvodu, že ráno opravdu už začínáme velice brzo, tak aby byl k dispozici, aby se nemuselo čekat, aby se tam eliminovala nějaká chyba v dopravě toho pacienta a podobně, protože to je ztráta času pro něj i pro nás. Takže opravdu, aby prostě pacienti, kteří jsou na endoprotézu, byli už v nemocnici den předem a my jsme byli připraveni pak poskládat ten program tak, jak je naplánovaný, a ty operace provést. No a velmi důležité je, že už ten operační den se nezahálí, takže pacient zase, pokud se na to cítí, je mu to umožněno, operace dopadla dobře, tak může začít sám chodit s fyzioterapeutem, což je velký, velký plus v rámci pacientské cesty. Jsme se o tom bavili, ještě než jsme začali natáčet, říkal jste, že už 4 hodiny po operaci je pacient schopný koleno, pokud jde o operaci kolena, ohýbat, je to tak? Je to, není to daný zase, že by to bylo striktně, arbitrárně, hele, musíš za 4 hodiny chodit. Je to konsekvence nebo důsledek toho, že jsme změnili trošku filozofii vedení nebo strategie analgetizace, jak tomu pacientovi pomoct, ať potom po té operaci ho to nebolí. Po komunikaci nebo po konsenzu s anesteziologama používáme jednak třeba rychleji působící anestetikum, které se píchá v takzvaném bloku. Je to subarachnoidální blokáda, jak se pacienti nebo mezi pacienty se to koluje, to je to píchání do páteře, to si nedej, to strašně bolí. Tak obráceně, opravdu dneska už ty techniky, moderní anestetika jsou udělané tak, že je to, ta jehla je tenčí než lidský vlas. A máme velmi šikovný anesteziologii v nemocnici, takže díky bohu za to, že ta spolupráce funguje. Takže opravdu, když se to podaří, a ono se to podaří, u 99% pacientů, když operujeme nosní kloub na dolní končetině, tak lze provést tu operaci v ty spinální blokádě nebo hovorově bloku. A do ty blokády se dá... Pardon, to znamená, že není pod celkovou anestezií? Člověk se může s náma klidně bavit, pán nebo paní. Samozřejmě my chceme pracovat efektivně a operační sál není prostor, kde se vedou debaty.
Takže třeba, když jsou lidi vystresovaní, jsou lidi, kteří hodně mluví, tak to pak je povel na to, aby dostali třeba něco na uspání, ale ne na to uspání hluboký, na takzvanou narkózu, že se musí zajistit životně důležitý orgány, plíce a srdíčko, ale nám takový to pospávání, že člověk si odpočine, nevnímá negativně, co se děje kolem něj, ale ty vitální funkce a životně důležitý orgány prostě jdou na ten automat, jak to má příroda vymyšleno. Takže opravdu, pokud to lze a není tam nějaká jiná zdravotní kontraindikace, proč by nešlo udělat blokádu, třeba operace páteře nebo nějaká vrozená vada páteře, nebo jsou tam přesně dané věci, kdy to nejde provést, tak je ta operace dělaná v bloku. No a ty léky, které se dávají do toho bloku, zase máme nový preparáty, které třeba působí trošku rychleji než zvyklých 6 až 12 hodin. Jsou to hyperbarické preparáty, takže je možnost, že ta blokáda vyprchá nebo zmetabilizuje se, sníží se její účinek třeba 2 hodiny po operaci. Jenomže samozřejmě pak to je stres pro operatéra, protože musí si být jistý, že za 2 hodiny bude hotovej, ať se přihodí, co se přihodí. Takže vždycky je to, jak říkám, o konsenzu v tom celém týmu. No a ta hlavní změna ty pacientské cesty, proč to vlastně lze toho pacienta postavit za ty třeba 4 hodiny, 6 hodin, 2 hodiny, je to, že používáme ještě navíc k ty blokádě, používáme takzvanou lokální infiltrační anestezii, LIU. Zase to je věc, která není nová, je to převzatý, třeba jak jsem byl na pracovišti v Německu, tak tam se to používalo zcela běžně. V Čechách zase trošku v rámci legislativy byly drobné překážky, které se díky bohu podařilo překonat. A můžeme teda aplikovat takzvanou kombinovanou tu anestezii, jednak blokádu plus tu lokální anestezii. A ta lokální anestezie obráceně zase by měla mít efekt dlouhej, takže tam se dává do několika vrstev, v podstatě podle patery, jak postupujeme od kůže pod koží přes svaly, kosti a pak postupujeme venku, tak všechny patra dostanou část ty lokální anestezie a tím pádem nebolí. Takže ten pacient, a chceme, aby nebolili třeba 12 hodin, nebo pokud lze 24 hodin, bez ohledu na to, že by ovlivnili třeba funkci motorickou, aby ten člověk mohl hýbat s tou končetinou. Takže pokud se toto podaří dohromady, a u nás se to daří velmi dobře, tak opravdu pacient po operaci velmi rychle mu odezní ta motorická blokáda, to znamená ten blok, proč, aby jsme mohli vlastně bezpečně operovat, ale trvá mu ta blokáda lokální, to znamená, že to necítí, nevnímá ten kloub bolestivě a tím pádem, pokud se cítí, co se týče dechových funkcí, tlaku, pocitu na zvracení dobře, tak může začít chodit. Takže je to zase udělané ne, že musí nebo nesmí, ale pokud se na to cítí, jde mu to, samozřejmě vždycky si nejdřív sedne, pak se postaví a já zase říkám, byli jsme, nebo čekali jsme, že to bude fajn, ale ta zpětná vazba je zase super. Ty pacienti říkají, wow, mě to nebolí. Já jsem a v čem je to tak důležitý, aby tedy ten efekt, co nejdřív se začal hýbat? Přesně tak. Ten efekt je velmi důležitý, nejenom jako, že chceme, aby chodil. To, jestli chodí za 4 hodiny nebo za 14, je víceméně medicínsky jedno, ale jde o to, ten psychologický efekt, že ten pacient, když nemá bolesti a třeba ta endoprotéza kolene, když se ohne třeba do 90, do 100 stupňů, když si člověk sedne, tak je to velmi důležitý, že ten majitel, když to řeknu, tak vidí, že ten kloub je udělaný dobře, že se hýbe, že tam velmi často prostě je třeba v stupně deformita v kolení, jak holky mají do X, kluci mají do O, tak my to vyrovnáme pěkně tou endoprotézou osu končetiny. Takže i vidí, že se to jako povedlo, že ta noha je rovná, ale že se i hýbe. Takže to, že se postaví, že si ohne to koleno, že vidí, že prostě ta končetina je jeho a funguje, tak je velmi důležitý i pro následující dny, potažmo týdny, protože samozřejmě ta anestezie lokální časem vyprchá, u někoho ještě večer po operaci, u někoho druhý den ráno po operaci, ale každopádně už ten pacient v hlavě má tu informaci, ten vjem, ten zážitek, hele, já jsem včera ohnul koleno do stovky, do 100 stupňů ohybu, tak dneska třeba, když to půjde do 60, tak ještě musím přidat, ještě prostě, když to šlo včera, půjde to i dnes a je to velmi motivující faktor, protože doposud to bylo udělané spíš, že ten personál se snažil tomu pacientovi pomoct a doslova do písmene tlačil, hele, musíš, jo, a pojď a ještě přidáme. A teď je to spíš na tom pacientovi, že je vtažený do toho léčebního procesu a už jenom sám ze sebou si říká, hele, když mi to šlo včera, dneska musím zabrat, anebo dneska, když to nepůjde, tak to půjde zítra. A je to zase ulehčení práce tomu personálu, ale hlavně to je zase ten bezpečí, komfort toho pacienta, že už sám na sobě to zažil, hele, když to šlo, tak prostě udělám pro to víc
A ve finále opravdu ta zpětná vazba, že se nám zkracuje prostě ta doba, kdy ty pacienti jsou soběstační, nezávislí, aktivní a chodí nám po chodbách, takže v tomhle tom je to fajn. A předpokládám, že hlavním cílem je právě i zkrácení doby hospitalizace. Jak to v tuhle chvíli vypadá oproti stávajícímu stavu? Nenazval bych to hlavní cíl. Hlavní cíl opravdu je pro mě spokojený pacient s kvalitně udělanou operací. Máme takovou poptávku pacientů, že nechci, aby se nám tady vraceli s komplikacemi. Prostě, když to řeknu po lopatě, na to nemáme čas, aby jsme dělali jednoho pacienta dvakrát nebo třikrát, to nechcem. Takže chceme opravdu na první dobrou, ať mu to vydrží. Samozřejmě otázka pacientů, jestli mi to vydrží do konce života, to je věštění z křišťálový koule. Samozřejmě děláme to proto, aby to vydrželo do konce života. Dobře, já se zeptám jinak, ale možná je to hlavní motivací pro toho pacienta, aby byl co nejdříve doma, aby se co nejdříve dostal zpět do aktivního života. A každopádně ta zkrácená doba hospitalizace je vedlejší produkt, když bych to nazval pacientské cesty. A je to možný se zase přiblížit trošku tomu západu, kde v podstatě jsou pracoviště na endoklinikách, kde třeba, jak jsme si zmiňovali, ta hemi, ta polovina náhrady kolenního kloubu je výkon v jednodenní chirurgii. To znamená, ráno máte operaci v pondělí 8 a v úterý 8 ráno se poroučíte z nemocnice. Takže neříkám, že to je můj cíl. Musí to být, jak říkám, bezpečný a ty pacienti se musí cítit dobře. Třeba se k tomu jednou dopracujem, to nevím. Zase i našim pacientům a personálu říkám, když to jde jinde, může to jít i u nás, ale určitě to zase nemá to být nic na sílu. Nesmí to být nějaký velký tlaky, nesmí to být příkazem. Prostě pokud to tak půjde a budeme mít takovou skladbu pacientů a takový výsledky, že se to bude dát bezpečně uskutečnit, jdem do toho. Posloucháte podcast Medicína. Mým dnešním hostem je primář ortopedického oddělení nemocnice Šumperk Jan Debre, se kterým mluvím o novém přístupu k pacientům v nemocnici i mimo ní. Pane primáři, co je nejhmatatelnější v té nemocniční optimalizaci ve smyslu toho procesu? Jaké tam jsou největší změny? A také by mě zajímalo, jak tomu přistupoval okolní personál. Byla to pro něj jako povinná novinka, nebo všichni nadšeně přijímali tyhle ty změny? Tak každá změna sebou nese vlnu nevole, takže samozřejmě je potřeba komunikovat s personálem, proč se to děje, jaký jsou změny a jaký je důvod těch změn. Ale opravdu tady mě třeba v rámci oddělení ortopedického mi velmi pomáhají právě pacienti, protože ta zpětná vazba od těch pacientů, když ty holky vidí, že mají méně práce, doslova do písmene s tím člověkem a oni jsou aktivnější, rychlejší, tak opravdu to mluví samo za sebe. A co se týče ostatních kolegů v rámci průřezu nemocnice od anesteziologů, nutricionistů, fyzioterapeutů, tak taky vidí, že ty lidi v podstatě děláme to pro ty pacienty, a ty pacienti sami, ta zpětná vazba je taková, že udávají, že ten směr je správný. Co se týče optimalizace ještě jednotlivých částí kroku, protože opravdu, jak říkám, ten náš léčební proces jsme rozebrali do prvosoučástí, tak máme nový management nástrojů, to znamená i to, s čím operujeme, tak se změnila ta filozofie. Jsme první v republice, kteří máme v rámci nemocnice pro chirurgické divizi, pro chirurgické obory, zejména gynekologii, ortopedii, urologii a chirurgii. Máme operativní leasing pro operační nástroje, kde v podstatě ty klasické nástroje, které byly ještě 70, 80, možná 100 let starý, které opravdu se dědily z generace lékařů na generace lékařů, kterých složení už nikdo nezjistí, z čeho to bylo, jestli to bylo z asbestu, z titanu, prostě byly to nástroje, které tady byly. Každá nemocnice má svůj tajný sklad někde v suterénu a tam vždycky jsou nějaké poklady. Tak každopádně ty síta, to znamená to, co to jsou ty tuny, které personál na sále musí přesouvat na sály, do sterilizace, do skříní nebo někam na uskladnění, tak se optimalizovali. To znamená, opravdu jsme si sedli jako tým, řekli jsme si s tím, teď operujem. Ukázali jsme si na velkém stole, kolik je tam věcí, které jsou opravdu zbytečné, kolik nástrojů, který operatér používá zbytečně, nebo jsou v těch sítech nadbytečný a jenom proto, že to bylo zavedené, že to tam bylo, tak to tam prostě pořád bylo a bylo to opravdu setkila, co ten personál musel přesouvat, měnit. Zbytečně se sterilizovalo síto, které obsahuje třeba 30 nástrojů a využili se třeba při operaci jenom 5 nebo 6 kusů. Takže došlo k optimalizaci,
máme teď sita udělaný na míru, podle toho opravdu, jak jsme zvykli operovat, a aby se to zase standardizovalo, celý ten proces. To je jedna věc v rámci léčebního postupu a v rámci operační techniky. No a pak mám velkou radost, že v rámci nemocnice máme možnost, to je díky velmi dobrý spolupráci s vedením, pacientům nabídnout navigaci, která je úplně nová generace. Je to přístroj, který je řízený počítačem v rámci termovize a kamery, kde se snažíme zase přímo na míru tomu pacientovi, protože každý jsme jedinečný, tak v rámci implantace endoprotézy kolene tu endoprotézu implantovat na mechanicky neutrální osu. To znamená zjednodušeně, tak jak byste si koupili na nový auto nový pneumatiky, respektive na starý auto nový pneumatiky, a zůstala by vám špatně zařízená geometrie, že ty kola by nebyly souběžný, tak ty nový pneumatiky vám nevydrží dlouho. To stejný funguje u endoprotézy kolene. Je to kloub, který je uprostřed v rámci váhonosních kloubů hlezna, kyčle, kolene. A pokud není vycentrovaný správně, ať je ta protéza zlatá, zelená, titanová, tak prostě ta protéza nebude mít dlouhý trvání, protože se opotřebí daleko rychleji. Takže z mýho pohledu ta filozofie navigace v rámci endoprotetiky kolenního kloubu je na místě. Je řada pracovišť, které to zkouší, řada pracovišť, které se zdráhají to vyzkoušet z důvodu třeba odběru operačního času, ale díky bohu u nás je to zavedená metoda dlouhá léta, ten personál je na to zvyklej a v rámci třeba ty hlavní toho negativa, toho operačního času, opravdu to neprodlouží operaci víc než o 10 minut, což je pro mě dostatečný nebo omluva na to, aby jsme to mohli používat, protože to není tak moc na to, aby jsem měl zase jistotu, že ta protéza tomu pacientovi je správně zacentrovaná. A jak dlouho vůbec trvá taková operace výměny kolena nebo kyčle? Operační sál není závodní dráha, to jsem slyšel i jako student, jako sekundář velmi, velmi často. Takže byly doby, kdy endoprotéza kolene trvala 3 hodiny, 2,5 hodiny, takzvaný ischemický čas, což je čas, kdy třeba u operací kolene nebo hlezna jsme schopni na končetinu naložit turniket a operovat takzvaným bezkreví, kde jsou ty operace rychlejší a ty končetině to nevadí, je to s podivem, ale nevadí. Tak opravdu ty 2 hodiny byl takový standard. Pak když jsem byl na stáži v zahraničí a ty operace trvaly třeba 35 minut, tak jsem si říkal, že jsou kolegové z jiné galaxie, že to prostě je velká změna, a říkám, dělali se stejný výkony, stejný protézy, stejný pacienti a stejný lékaři. Takže postupně jsme implementovali i ten algoritmus nebo ty techniky a kroky i u nás, ale je to spíš daný tím, když je velkokapacitní zařízení nebo oddělení jako v nemocnici Šumperk, že děláme velký počet operací, tak samozřejmě veškerý ten tým se vytrénuje, nacvičí. Tak jako když děláte nějakou činnost opakovaně, tak získáte stereotypy, získáte algoritmy, takže v podstatě není to daný tím, že bychom dělali něco jinak nebo lépe, ale je to daný tím, že když se dělá jedna věc opakovaně, tak opravdu se získá ten drill, a tím pádem je několik operací, které se podaří, třeba totální endoprotéza kolene i z navigací za 45 minut, je několik operací, kdy se podaří endoprotéza kyčle odřezu po sešití třeba za 30 minut nebo za 25 minut, ale jak říkám, toto je zase vedlejší produkt té pacientské cesty a edukace a erudice toho operačního týmu. Není to cíl, aby jsme tlačili na pilu a ty to musíš udělat za 30 minut, protože samozřejmě pokud je to postavený, že někdo něco musí, tak zákonitě přijde nějaká komplikace. To je ve smyslu, pán Boh se směje, když člověk plánuje. Takže to jsou výsledky, které jsou fajn. To jsou všechny ty benefity sekundární, ty pacientské cesty, když se optimalizují postupy, když máme optimalizovaný nebo standardizovaný ty operační síta, jednotlivé kroky při operaci i ve smyslu třeba navigace. A z toho pak může samozřejmě vždycky těžit pacient, takže je to takový win-win. Proto zdravotnické zařízení, samozřejmě když ta operace trvá krátce, tak je snížené riziko infekce, je menší operační čas, menší dobu je otevřená operační rána, pacient je jako kdyby rychleji zpátky u sebe na pokoji a my samozřejmě ten operační čas v rámci pracovní doby dokážeme využít pro více pacientů. Takže je to sekundární zisk, je strašně důležitý. Samozřejmě vedení si řekne, hele, oni jsou šikovní, oni zvládli ne 3, ale 5 protéz, ale není to jako ten hlavní cíl. To je díky bohu, ta pacientská cesta má tyhle ty skvělé sekundární výstupy, a které nebyly prvoplánovány. Nebyl cíl zavést pacientskou cestu, aby jsme dělali koleno 45 minut, ale obráceně zavést pacientskou cestu,
a sekundární zisk je těch 45 minut třeba pro operaci totálně do protézy kolene. Já to chápu, že samozřejmě vždycky je na prvním místě pro vás pacient. Na druhou stranu oficiálně se říká, že vlastně při zavedení té pacientské cesty jsou tam benefity ekonomické i pro tu nemocnici. Není na tom určitě nic špatného. V čem to nejvíc spočívá? Je to v tom, že těch operací můžete udělat víc, protože, jak jsme říkali, zkracuje se doba hospitalizace, ty operační výkony jsou kratší a tak podobně, takže je to nejvíc jakoby v tom počtu těch operací, nebo jsou ty úspory ještě někde jinde? Asi i úspora medikací, jak jsme také zmiňovali, kde vy to vidíte? Tak je pravda, že každý z těch procesů, když je optimalizovaný, tak sebou nese možnost nějaký úspory. Obrátil bych to trošku dneska do dnešní doby, když máme stav po covidu, stav, kde zdravotnictví má za sebou éru, kterou předtím nikdy nezažilo. No a v podstatě teďkom poskytovatelé zdravotních služeb jsou tlačeni k tomu opravdu efektivně využívat možnosti a prostředky od pojišťoven. Je enormní tlak pacientů pro výkony, když to řeknu přímo, endoprotetiku nosních kloubů z důvodu demografických, z důvodu dalšího přežívání a podobně. Takže opravdu tady je potřeba nějakým způsobem uchopit celý ten proces a říct si, kde jsou ještě rezervy. To u nás proběhlo v nemocnici v rámci auditu. Vždycky je dobře, když audit dělá firma nezávislá, aby neměla ty brýle nebo tu optiku toho zařízení. A opravdu i v rámci toho auditu se ukázalo, že jsou ještě možnosti ne to zlepšit ve smyslu dělat to lépe, ale zefektivnit ten proces. A zase ten sekundární výstup je, že může být kratší hospitalizace, může být víc operací v jeden operační den se sníženou spotřebou medikací, sníženou potřebou péče toho personálu, s menším objemem instrumentů, který se musí sterilizovat. Takže když máme možnost ošetřit více pacientů jeden den a třeba nechat nemocnici kratší dobu, tak pak samozřejmě je možnost ošetřit víc pacientů v sumárně v rámci třeba jednoho týdne. Takže určitě cílem je, aby se zkrátili čekací doby, aby pacienti dospěli k těm operacím dřív než v současné době, protože se prodlužují ty čekací doby na endoprotézu, ale prým nebo hlavní směrodatný vodítko je pojišťovna. Když to bude schválené a můžeme operovat, my operovat budeme rádi a hodně, ale jak se to bude vyvíjet, to je opravdu ve hvězdách. Uh-huh. A podle čeho jste celou tu implementaci vlastně realizovali? Kdo vám řekl, co a jak se má dělat? Tady bych se zastavil u pojmu ERAS, to, co se bude vyskytovat velmi často třeba i na našich stránkách, nebo myslím si, že i časem se dostane ten pojem do široký laický, odborný, ale potažmo i laický veřejnosti. Nemá to totiž úplně obraz nebo zrcadlo v češtině, takže ten ERAS zkrátka, to jsou začítanící písmenka pro Enhanced Recovery After Surgery, to znamená, je to nějaký zlepšený návrat nebo uzdravení po chirurgickém zákroku. Suma sumárum nebo a priori vznikl ten koncept u chirurgů v Evropě. Je to v podstatě už na přelomu století v Holandsku, kde v podstatě u pacientů s kolorektálním karcinomem, nádorem tlustého střeva, vznikl projekt, jak jim tu jejich cestu zefektivnit. Zase je to udělaný na nějaký proces medicínský v rámci chirurgii, který je víceméně komfortní nebo víceméně jednolitej, tak jak je třeba endoprotéza velmi, velmi široký spektrum, tak to stejný je ten nádor tlustého střeva, víceméně ohraničená diagnóza, když to řeknu. Takže dají se tam ty kroky vyladit. A už jsou i pracoviště v České republice, tak, kde to zavedli. To probíhá, už v zahraničí to probíhá takhle už leta letoucí. No a postupně se dostává ten ERAS koncept i do ortopedie, i do České republiky. No a každá z těch nemocnic, nebo z těch zařízení samozřejmě může ten koncept uchopit podle svého nejlepšího vědomí, svědomí, respektive podle svých možností, protože je to změna v podstatě na všech patrech poskytování zdravotní péče a je na managementu nemocnice, na vedoucích pracovnících a zejména na tom personálu, jak to uchopí, jak jsou k ty změně naklonění a ve finále vždycky benefituje pacient.
ale každá změna, říkám, je velká vlna nevole, takže ty začátky jsou vždycky náročný. Prostě rozjet ten vlak spotřebuje strašně moc síly, ale pak už, když ten vlak jede, tak už je to lehký. Uh-huh. A museli vaši kolegové zdravotníci absolvovat třeba nějaká speciální školení předtím, než jste přijali první pacienty do této pacientské cesty? My právě v rámci toho vlaku pacientské cesty máme zařazenou jedničku, takže my jsme teďko rozhýbali ten kolos. Je pravda, že to dalo rok práce, takže teďko už se vedem. Za chvilku máme první stanici, právě první operace u pacientů. No a v podstatě veškerý personál, který se k tomu bude podílet, a opravdu to je půlka nemocnice, když to řeknu, tak je potřeba, aby byl proškolený, aby věděl, proč to dělá, co má dělat, aby byl komfortní s tím, proč to má dělat. A ve finále to je v podstatě optimalizace celého toho procesu. A když se to takhle zaběhne a ten vlak získá tu rychlost, tak opravdu to bude jako dobře namazaný stroj. Ale ty začátky jsou náročné, takže já jsem na to připraven. Velmi si cením spolupráci s vedením, protože vedení stojí za tím projektem. Řekl bych, že to je taková vizionářská myšlenka, protože z mýho pohledu je to správná cesta v medicíně, v oblasti chirurgie nebo ortopedie, a bude se tím ubírat ta péče o ty pacienty i v budoucnu. Dneska rezonuje takzvaná telemedicína nebo telefyzioterapie, takže jsou to věci, které, jak říkám, covid nám byl i k něčemu dobrý, nebo to covidový období, a kdo chytne ten vlak v rámci poskytovatelů péče na začátku, tak samozřejmě pak už, když se to bude vést, tak to bude jednodušší pro všechny. Posloucháte podcast Medicína, mým dnešním hostem je primář ortopedického oddělení nemocnice Šumperk Jan Debre, se kterým mluvím o novém přístupu k pacientům v nemocnici i mimo ní. Jaký je váš vztah k telemedicíně, když už jste ji zmínil? Jsou třeba i u vás v nemocnici už prvky, které by se daly vyzdvihnout? Tak dneska telemedicína a obecně sociální sítě a platformy v rámci internetu hýbou světem. Je pravda, každý máme vlastní virtuální realitu. Tak jak říkám pacientům na akademii, bohužel v rámci studií dneska vyplývá, že ráno vezmete telefon do ruky, buď před ranní toaletou nebo na ranní toaletě, jiná možnost není. Tak opravdu je to součást našeho dne, bez zbytku u každého z nás, ať už jsou to mladí nebo starší lidi. Dneska už opravdu aj z těch starších pacientů není někdo, kdo by třeba neměl telefon, byť čest výjimkám samozřejmě. No a každopádně je to možnost, jak komunikovat s tím člověkem nejenom face to face, ale když jsou nějaké důvody, podmínky, jako nám nastalo při covid období, tak opravdu řešit třeba jeho zdravotní stav. Takže dneska máme možnost, jak komunikovat s tím pacientem, buď už je to třeba ten telefon chytrý, nebo tablet, nebo počítač v rámci e-mailu nebo videí. Takže jedna věc je, že ten pacient může pasivně ty informace získávat, může si číst, může se dívat na videa. A jedna věc je aktivně, to znamená interaktivně komunikovat, ať je tam tok informací od zdravotníka k pacientovi a zpětná vazba od pacienta k zdravotnickému zařízení. A i na tuhle tu oblast jsme mysleli, protože je fajn, že máme v rámci moderních technologií k dispozici takzvaný senzor, nebo u nás tomu říkáme ortofit senzor. Je to chytrá krabička jako sirky, když to řeknu, která se dá připevnit na kotník. Funguje to podobně jako chytré hodinky nebo krokoměr. A je fajn, že ten pacient to může mít k dispozici v rámci cvičení. Může mít ten jeden fyzioterapeut, který má na starosti pacienty se senzorem, mít doma 20 pacientů, kteří cvičí doma, mají rozepsaný svůj cvičební program na základě jejich zdravotního stavu po operaci nebo třeba před operací, a můžou dosahovat cíle, které jsou vytýčené po komunikaci s lékařem a s fyzioterapeutem, a přitom je to efektivní, protože máme jednoho fyzioterapeuta nebo lékaře a třeba 20 senzorů nebo 50 senzorů v budoucnu, a ta péče běží, poskytuje se a není to centralizovaný do té nemocnice, a samozřejmě v pohodlí domova člověk se cítí daleko víc komfortněji, a pokud má tu zpětnou vazbu, hele, cvičím dobře, ještě potřebuji přidat, nebo dneska už mám odcvičeno, tak i ten faktor ty satisfakce, hele, dneska jsem zvládl vít ten kopec, který mi pan doktor tady připravil, tak je velmi, velmi efektivní a efektní. A taky si myslím, že je to věc, která do budoucna bude mít určitě dosáhne značného rozvoju, rozmachu, a nejenom už jenom pro pacienty třeba po
endoprotézách, ale zejména třeba pro pacienty po úrazech, aby nemuseli těžce se dostávat do nemocnice, ale můžou mít ten svůj léčební režim třeba v pohodlí domova, ale za stejný kvality, jako kdyby byli nemocnici. Uh-huh. A tento senzor funguje tedy jak? Si připevním na tu část, kterou rehabilituju, a pak se ty data odesílají k někomu do počítače, nebo jak to funguje? Tak v dnešní době GDPR, když v podstatě chráníme veškeré své osobní data, tak tam musí být několik bezpečnostních kontrol, aby opravdu ty data nebyly zneužity, neunikly tam, kam nepatří. Takže funguje to na principu, že ten pacient obdrží senzor, ten senzor má svoje vlastní přihlašovací údaje, které jsou unikátní pro toho pacienta, ten senzor komunikuje s tím chytrým telefonem u toho pacienta a ten telefon je zase napojený na toho fyzioterapeuta přes chráněný most, nebo elektronický most, telemost. A ten po přihlášení, ten fyzioterapeut může vidět, co ten senzor u toho daného pacienta v podstatě provedl za akci, za aktivitu, a obráceně může nastavit přes ten telefon, jaký cvičení má dělat, jaký rozsahy pohybu má dělat, jak často je má dělat, a kontrolovat si, jestli ten pacient ten cíl, který třeba se vytyčil, splnil. Takže mělo by to být bezpečný po více stránkách, mělo by to být funkční, to znamená opravdu jsou tam nějaké cíle, aby tam byl nějaký progres nebo nějaký vývoj, dostat zpátky toho člověka do aktivity, do režimu a do soběstačnosti a nezávislosti. A mělo by to být udělané, aby opravdu to bylo opakovatelné, nebo aby to bylo univerzální pro více skupin nebo druhů pacientů. A jsou pacienti ochotní tuto metodu používat? No, jsou velmi, velmi nadšení a vítají to. Tady akorát máme ještě legislativní kaňku v rámci května letošního roku, kdy došlo k vyčlenění Británie z Evropské unie, kde v podstatě senzor je produkt britský, tak pořád ještě legislativně nám nedovoluje ten senzor hromadně rozšířit mezi pacienty, takže tady máme svoje testovací jezdce, když to řeknu, z řad personálu, kde v podstatě opravdu si zkoušíme, co všechno lze s tím senzorem pacientům nabídnout. Je to připravený pod pokličkou, to znamená hned to vytáhneme ze šuplíka a jde to do světa, z toho senzoru máme na skladě, ale bohužel tady, a není to věc, kterou dokážeme my ovlivnit jako nemocnice nebo jako vedení nemocnice, tady opravdu teďkom legislativní kroky jsou takový, že se dějí, ale ještě nejsou ve finále, takže jakmile to bude bezpečný, možný v mezích normy a zákona, tak jdem do toho, protože je to připravené, je to skvělá věc do budoucna, ale v tuhle tu chvíli ještě musíme čekat, než nám to, než budeme mít zelenou. A je to tedy součást té pacientské aplikace, o které jste mluvil? V rámci pacientské cesty je to její součást, takže my to máme připravené, je to jeden z pilířů. Správná poznámka, že to komunikuje s tou pacientskou aplikací, kterou hradí nemocnice svým pacientům, takže ano, je to věc, která se podařila díky opravdu stovkám hodin programátorů, IT specialistů propojit, co komunikuje náš informační systém s aplikací, s datama z pacientů, co se týče termínu operací, termínu nástupu, termínu, já nevím, po operačních lázní, a se senzorem. Takže opravdu je to velká věc, protože je to několik pater, které se podařilo spojit. A ve finále to musí být jako orchester, který dohromady zní dobře. A on zní dobře, takže je fajn, že to můžeme pacientům nabídnout a poskytnout. Byť třeba v tuhle tu chvíli ten senzor zatím není aktuální, protože, jak říkám, jsou tam legislativní podmínky, ale doufám, že to bude brzo odstraněno a tím pádem to bude opravdu legitimní a regulérní součást pacientské cesty. A ve zkratce se vás můžu poprosit, co tedy všechno nabízí ta pacientská aplikace? Co tam všechno pacient najde, nebo k čemu slouží? Tak, když máme pacientskou aplikaci, tak to je ta chytrá aplikace, která je pro chytrý telefon. To znamená pro lidi, co mají Androidy, tak je to na Google Play. Pro lidi, co mají iOSy, tak je to na Apple Play nebo Apple Store. A v podstatě je to aplikace, kterou jsme vytvořili ve spolupráci s firmou B. Brown. Podíleli se tam i australská firma v rámci implementace toho senzoru. Každopádně je to aplikace, která obsahuje data, které jsme tam vložili my, jako nemocnice Schumperk. My lékaři, a mě to stálo 30 až 4 textu, který tam opravdu je v rámci toho, co chceme těm pacientům sdělit, nabídnout. Takže je to v podstatě, když si to představíte, je to knížka, která je vtisnána do té aplikace,
A aby to nebylo toho moc, tak dokonce je to ještě vymyšleno tak chytře, že ty informace kaskádovitě třeba týden po týdnu se tomu pacientu otvírají, aby si přečetl, jaký jsou typy endoprotéz, jaká je technika fixace endoprotézy, jaká je operační technika, jaká je možnost analgetizace, jaká je možnost časné mobilizace, jak se chodí správně o berlích, jak se nastupuje do auta, jaké jsou sexuální polohy po endoprotéze, kyčle, prostě všechno takové, co víme, že ty pacienti se chtějí zeptat a třeba se stydí nebo se nezeptají, aby v té aplikaci tam bylo. Takže opravdu jsme se snažili nachystat co možná nejlépe. A obráceně je to živý organismus, my jsme to teď jako oživili, takže čekáme nějakou zpětnou vazbu a samozřejmě věci, které tam budou chybět, tak velice rádi doplníme, aby opravdu to gro těch informací pro toho pacienta bylo vyčerpávající, aby opravdu co chce, tak se dozvěděl už i jenom třeba z té aplikace. Mhm. Takže pacient, když přijde na tu pacientskou akademii, tak tam si stáhne tuto aplikaci a od té doby mu chodí případně nějaké anotace s novými informacemi, nebo kdy ji získá? Jasný. Vrátím se zpátky. Pacientská cesta, jedeme z bodu A do bodu B. Začátek je těch 8-9 týdnů předem a už na ty iniciační schůzce, to znamená těch 8 týdnů předem, kdy se já vidím zatím jako primář s pacientem, tak už na té iniciační schůzce je možno si tu aplikaci nainstalovat. A už zase ona je nastavená, jak jsem říkal, že to kaskádovitě dává pacientovi informace, anebo jsou takoví, kteří to chtějí mít hned všechno, celou tu brožuru nebo tu knížečku k dispozici, takže je tam i možnost si to otevřít komplet, ale nechceme přehltit pacienty informacema, tak opravdu už těch 8 týdnů předem prostě si může ten pacient díky našemu koordinátorovi projektu nainstalovat tu aplikaci. Samozřejmě jsou tam nějaké iniciační kódy, zvací kódy, ale je to otázka pár minut a kdokoliv s tím chytrým telefonem. Nemusí být ten člověk chytrý, ale náš koordinátor je schopen mu do toho chytrýho telefonu tu chytrou aplikaci mu nahrát, tak už může mít tu aplikaci k dispozici. Takže není to až na akademii, která je měsíc předem, ona je tak nějak v půlce ty předhospitalizační fázi 8 týdení, ale může být hned na začátku, což je fajn, protože má ten pacient o ty 4 týdny navíc si v klidu doma číst ty informace, nebo je strávit, nebo je najít, nebo když mu to začne šrotovat při nějaké připravit aktivitě, otázky. Aby si třeba mohl připravit otázky, nebo aby našel na ně odpověď. Dobře. Vedle toho, že standardizujete tuto vysokou kvalitu péče, kde vy vidíte budoucnost v totálních endoprotézách? Je to právě v tom zkracování času, kterému jste se trošku bránil, nebo to vidíte někde úplně jinde? To, co bude v budoucnu dalekým, těžko odhadovat. Je to opravdu už za posledních 10 let v rámci vývoje technologie a v rámci vývoje ortopedických implantátů a vůbec myšlenky náhrady nosních kloubů, tak se udělal obrovský pokrok, obrovská změna. Ten vývoj jde raketově dopředu. Máme nový materiály, které třeba před 10 lety se používaly jenom pro raketoplány a dneska to můžeme nabízet standardně úplně obyčejným běžným lidem. Takže v rámci těch vývoje těch materiálů je velmi těžko odhadnout, kam až to dojde. Jo, všichni pacienti, třeba když to mají jako sci-fi, tak si přejí, aby to bylo třeba bez operace, udělat výměnu kloubu bez operace, dejte mi to, pane doktore, jenom třeba jako injekci nebo jako tabletku. Takže to je třeba daleka, daleka budoucnost, což doufám, že se nedožijí, protože já jsem ortopeda, rád operuji, takže pro mě toto není úplně cílem, ale třeba to jednou přijde, takže... Ale pro pacienta říče, nebo potenciálního pacienta to zní skvěle. Super, dneska hýbou světem kmenové buňky, genové inženýrství, takže to, co bude v medicíně v rámci dalších desetiletí, je velmi těžko odhadnutelný, protože za posledních, já nevím, 50 let se udělal obrovský boom, ale každopádně v rámci, teď, když zůstaneme v rámci následujících pár let, tak opravdu ta efektivita, ta standardizace a optimalizace toho postupu, aby to bylo, aby celý ten tým v součástí s pacientem, který bude vtažený do toho svého léčebního procesu, byl aktivovaný a mobilizovaný, tak opravdu, pokud to bude bezpečný, tak prostě dělat to jako jednodenní chirurgii nebo dělat to jako pár dní hospitalizaci a hlavně aktivovat toho člověka, aby se dostal zpátky do té kondice relativně rychle. Bohužel nebo bohu dík, příroda je mocná čarodějka, takže opravdu nejde věci, které jsou dané, nastavené milionama let, jak máme vymyšlený imunitní systém, jak máme vymyšlený
metabolismus kosti a celý hybní systém, skelet, tak tam nejde jako udělat, aby to bylo prostě udělané z rychlíka, protože měli bychom to dělat nebo soustředit se hlavně na tu bezpečnost pacienta a chceme mu dělat tu protézu opravdu jednou a do konce života. Takže zase nějaký kvapík nebo nějaký experimenty určitě nechci u nás zavádět nebo zkoušet. Je fajn pak přebírat věci, které jsou vyzkoušeny, což právě ten ERAS koncept je, takže nevaříme z vody. Ale kam se to bude ubírat, jak vidím, ty pracoviště ortopedické ve světě, kde opravdu jsou schopní udělat třeba endoprotezu kyčle za 15 minut, což je prostě skvělý. To ani vám nevychladne kafe za tu dobu. Takže jsou, když se zefektivní ty procesy, tak dají se dělat velké věci, ale pořád to musí být bezpečný. Takže nový implantáty určitě budou, efektivita nebo ten ERAS koncept si myslím, že se zažije do těch pracovišť, nejenom ve světě, ale i v České republice. No a samozřejmě, když to bude z čeho zaplatit, tak čím dál víc lidí dostane pak endoprotézu. To byl Jan Debre, primář ortopedické kliniky nemocnice Šumperk a mluvili jsme spolu na téma cesta pacienta. Děkuji moc za rozhovor. A podobně děkuji, přeji hezký den. Všechny díly zdravotnického podcastu Medicína najdete na webových stránkách medicinapodcasty.cz a také ve všech podcastových aplikacích. Pokud nám chcete napsat názor, tip nebo komentář, pište na e-mail lucie.kocourková@bbrown.com. Podcast Medicína vám přináší zdravotnická skupina B. Brown.